této části se podíváme na prostředí GIMP trochu obecněji. Navážeme na minulou část, ve které jsme si prostředí nastavili. Nyní si k němu řekneme více informací. Nebudeme se zabývat konkrétními nastavováním, konkrétními vlastnostmi, zatím nebudeme se zatím bavit o souborech, o jejich možnostech nebo o možnostech barev. V této části si pouze uděláme jakýsi obecný přehled. Slouží to k tomu, abyste byli schopni se v něm orientovat a věděli, kde co naleznete. Na závěr si podíváme na práci s nápovědou. Tak teďka k samotnému prostředí. Ve středu můžeme vidět pracovní plochu workflow neboli workspace, ve které pracujeme s grafickým dokumentem. V levé části vidíme panel nástrojů. Každý z nástrojů edituje nebo pracuje s tím grafickým dokumentem. Vlastnosti toho nástroje vidíme vpravo v okně volby nástroje, kde můžeme libovolně měnit ty vlastnosti. Kromě volby nástroje zde máme i kartu zpět, ve kterých můžeme jít buď o krok zpět, nebo i o krok dopředu, když se budeme chtít v historii někde vracet. Nadále tady máme velice důležité karty vrstvy, protože bitmapový editor, jako je GIMP, pracuje na bázi vrstev, kanály a cesty, o kterých se ještě zmíníme. V horní části jsme si vytvořili histogram, ve kterém budeme také pracovat, což je a také vlastně barevnou paletu. Můžeme vidět, že je v modelu HSP. A můžeme si samozřejmě zvolit, jakou chceme. Dále tady máme i navigaci. A tak v horní liště můžeme vidět jednotlivé karty. Každá karta slouží samozřejmě k něčemu jinému, například karta soubor, v ní můžeme vytvářet nebo otevírat již existující grafický dokument, můžeme je ukládat, můžeme ho exportovat a v neposlední řadě určit nějaké parametry pro tisk. Dále tedy máme tady úpravu, upravit, vybrat, zobrazit obrázek, vrstva, barvy, nástroje, filtry. Tím se budeme ještě zabývat. Já tady skočím na poslední část a to je tedy nápověda, práce s nápovědou. Buď můžete F1 nebo klikněte na nápovědu. Teďka se vám po chvilce načte celý manuál. Jo, tady je bohužel v angličtině, ale věřím, že každý si poradí. Zde tedy si můžete nakliknout jednotlivé kapitoly, po případě si prohlédnout online přes webovou stránku. Já si kliknu nápověda, dám si konkrétní nápovědu, kterou můžu dát i pomocí klávesové zkratky Shift plus F1. A u kurzoru se mi objevil takový otazníček a já když najedu nějaký nástroj, třeba tady na tu vlnku, pokřivit český, tak se mi otevře už manuál přímo na tu konkrétní nástroj. Ono to chvilku trvá, tak já se zatím budu věnovat dále. Máme tady další možnosti, jako je typ dne, což jsou obecné rady, které nám GIMP dává. Dále tady máme možnosti, jako je o aplikaci GIMP, což jsou vlastně informace, licenci, historie a tak dále. Hledat spustit příkaz je užitečné ve chvíli, když potřebujeme nějaký nástroj nebo zobrazit nějakou, co můžeme říct, nějaký záložku, kterou mi nemůžeme najít nebo si ji nechcem hnedka přidávat. Třeba si dám palety, tak já si tady kliknu a hnedka se mi tady přidala nebo zobrazila. Se podívám, jestli se mi už načetl manuál, tak načep.
Jmenuje se tedy Warp Transformant ten nástroj. Kde ho nalezneme, máme zde nějaký informace i ohledně jeho vlastností a zde nějakou ukázku práce s ním, jako je deformace. Tak a to bylo pro tuto část vše.